Dobrý den, ahoj. Moje jméno je Jakub Horváth, je tu se mnou i kolega Bernard Polák. Dobrý den. A zdravíme vás u dalšího dílu Sportovní kavárny. Ještě než představíme dnešního hosta, tak bychom hmm. chtěli poděkovat prostorům, kde jsme, co znamená v apartmánech na Pařížské 1 s krásným výhledem tady na Staromák, Kousíček, takže... Takže děkujeme a uh, jsme domluvení, že bude odkaz dole pod videem a případně, když by měl někdo zájem si tady ubytovat, tak když se na nás odkáže, tak by mohla být i sleva tady od provozovatele a majitele. Krásně řečeno. Tak a to jsme zapomněli u toho videa. videa uh, Honza Liška říkal, že to máme říkat všude, tak určitě nás nezapomeňte odebírat na YouTube, na Spotify, Instagram, Instagram všude, kde to půjde. Tak a dnešní hoz je u nás... Už po druhý ve sportovní kavárně, a tím je už nově. Českých Budějovicích působící Honza Podroužek. Ahoj. Ahoj, díky za pozvání. Ahoj. Ahoj. Minule jsme se viděli na střídačce fotbalové. No, no. Dneska se vidíme tady v apartmánu, tak jsme se i kdy do třetice, kde to bude. To záleží na vás. Záleží A v jaké vás. pozici? To bude. Ahoj, v jaké pozici? pozic? <laughs> <laughs> to nebude ve vedení fačeru třeba jo, jasný, nebo někde? Tak pomalu, už, pomalu. Tak. Vlastně když jsme se viděli poprvé, tak ty asi se s Budějovicema naťukával, ale my jsme se primárně v tom rozhovoru bavili o sportu. O denníku sport, ano. o tvé kariéře, jak to bylo, nebylo. Teď je teda, chceme primárně tu novou pozici. Tak jak to dlouho v tobě budovalo, ten přechod? No ten přechod je jako takový dlouho ne, protože jsem poměrně rychle měl jasno, dá se říct, řeknu třeba o horizontu několika týdnů. Samozřejmě takovouhle věc potřebujete probrat i doma, protože máte rodinu, manželku, děti, tak ano. není jednoduchý udělat to rozhodnutí sám za sebe nebo nemůžete ho takhle udělat. A v momentě, kdy jsem dostal zelenou i doma, tak víceméně bylo jasno definitivně už tu chvíli. Mm -hmm. a, uh, jiná věc je, jak vlastně dlouho ty námluvy vůbec jako takový probíhaly. To byla delší doba, to bylo mm -hmm. třeba jako řád nějakých měsíců, nižších měsíců, nižších jednotek měsíců. Takže který. prvotní kontakt proběhl na fotbale nebo ty tam mm -hmm. asi znáš, ty tam si doma, že jo? Tak no, de, de facto, jo, ty kořeny mm -hmm. mám na jihu mm -hmm. a mám tudíž i blízko k dynamu, mm -hmm. ale prvotní kontakt neproběh, vyloženě jako na fotbale jako takovým, že by člověk někde u klandru, na zápase mm. se o tom bavil, ale, ale úplně mimo. V kanceláři klasický takový, ne, ne ještě pohovor, ale spíš takovej ten, takovej, taková ta diskuze o fotbale, jo. kde možná třeba v nějakých svých vyjádřeních jsem pana majitele buď to zaujal, nebo, nebo mělo smysl pak se, hmm. se mnou bavit z jeho pozice, jako dál. A, a takhle jsme se bavili několikrát, několikrát, volali jsme si a, a řešili jsme fotbal jako takový, hráče, co, co s tím vším, co se dá dělat, co se ještě dá vymyslet. A teď se to vlastně pokoušíme praktikovat. <laughs> jo, tu vizi tvoji, Pak přišlo, tak, tedy Uh, prvotní tvůj uh, nějaký feedback, jak jsi na to reagoval, když tady ta nabídka přišla. Bylo to pro tebe překvapující? Nebo jsi s tím už tak trošku počítal? No, vlastně tím, že uh, jsme se bavili opravdu dlouho mezi sebou, tak uh, úplně překvapení, že k tomu došlo, to nebylo. Hmm. Spíš mě to potěšilo. Jo. To bylo hmm. to první. To první, co jsem jako cítil. A, ale pak naběhly úplně zase jako i jiné pocity. A to je právě ta. Je to životní změna. Není to jen profesní změna, ale je to i životní změna. Jo? Což je potřeba právě proto důkladně zvážit. To rozhodnutí i kvůli rodině. Protože musím říct, že vlastně ten můj život současně je, je jiný. Jo? V mnoha ohledech. Jo? Jsem hodně na cestách, jsem hodně málo doma, hodně málo s dětma. Jo? To když to řeknu, řeknu to možná laicky, už to nejde dělat za počítačem? Tohle to nejde, no. Jako takhle. V to ale... sportu asi... Jo, takhle, to když porovnáš ty dvě. No, ale ani to ne. Ne? ne. Ani, když, když se dělá dobře novinařinu, tak hmm. vlastně způsobem práce, no, metodikou práce, nevím jak to nazvat, hmm. se tyhle profese do velké míry docela překrývají. Jo. Hmm. Jsou, si, jsou si svým způsobem podobný. A vlastně i lidi, se kterými teďka já se bavím, jednám, něco řeším, tak jsou stejní. <laughs> jako jsem se s nimi bavil předtím, je akorát se bavíš z jiné pozice, se pozice se a hmm. o trochu jiných věcech, nebo ten cíl té diskuze je jiný, než byl předtím. Takže tohle to pro mě bylo třeba nějakým mimochodem zjednodušující, že já vlastně nastoupím do téhle funkce a pochopitelně se řešilo, jak může, no, kde si novinář. <coughs> přeskočit do takovéhle pozice a dělat tuhle pozici. No ale z toho praktického hlediska já vlastně měl nazbírané kontakty znal Vztaří, jsem prostředí vybudované. ano ano hmm. a, hmm. a tohle to třeba byl ideální základ pro to takže to už ten bylo příklad potřebu ve slávě řešit přestup tak dobrý den, jsem ten na tém, no, no, no. ale no to ne, no. No, ahoj trpišáku, pošli mi tam posily. <laughs> no. Spěchá to. <laughs> jo, jo. A jak ti, jak ti chybí taková ta, protože teď jsi dostal do takové té trošku mediálního ústraní, že skrz Ondru Novotnýho mm. podcast tak si byl hodně vidět, teď vlastně už tam nevystupuješ, to je taky, jsme se tě chtěli zeptat, mm. jestli to bude, nebude, tak tady ta změna, vyhovuje ti to víc? Vůbec Nebo... to neřeším. Neřešíš to vůbec, mm. jo? Já jsem prostě udělal změnu v životě a v v práci nebo v profesním životě, kterou jsem udělat chtěl, hmm. která mě lákala a tyhle ty okolní vlivy, tyhle ty okolnosti uh, vůbec jako mě nějak neovlivňovaly nebo, nebo do toho nezasahovaly, do toho mého rozhodování. Takže to, to, co je vlastně teď, mě vyhovuje tak, jak to je. Hmm. Hmm, zajímavý, zajímavý. A kdy jsi stoupil ten první den, když to přeženu na, na ten stadion, tak s čím jsi tam šel? Jsi ty jsi si stoupil před ten, před ten, celý tým? to, Vlastně tohle jako do teďka neproběhlo úplně jako takovým tím oficiálním způsobem. Já jsem se vlastně s klukama poznával tak jako za jo? jo. Ale vlastně i proto, že jak jsem říkal předtím, ty tím, že tu kluku znáš. Jednak samozřejmě, samozřejmě, samozřejmě ale, hmm. ale, za druhý i, i proto, že celkově ty námluvy probíhaly opravdu dlouho, řeknu těch několik měsíců, hmm. Hmm. tak já jsem Vlastně v den svého nástupu přicházel do prostředí, který už se měl jako osáhný a kdy mě ty lidi znali a já znal ty lidi, a už jenom to bylo oficializovaný. Jo? Jo. To byla jediná změna, jinak vlastně ten den byl pro mě už takový um, jeden z více předešlých. Hazítkoinou. No na... jasně, hmm. jasně. Na papír. Což ale mimochodem je taky uh, myslím si, dobrý způsob nástupu třeba do takovýhle profese, protože je to takový pozvolný, a už to není takový takový náraz. Jo? Hmm. Je to, je to mnohem jako komfortnější, a i si myslím, že je dobře vyřešený, jakým způsobem teďka máme řekněme nastavené ty kompetence a s kým se vlastně o ně dělím, protože já tam mám jako, řekněme, nejbližšího kolegu Milana Čatka, že jo, což je vlastně jeden z nejzkušenějších funkcionářů dlouholetých tady v Česku vůbec ve fotbale. Hmm. A jestli ti někdo může předat nějaké zkušenosti a nějaké zážitky a. Jakýkoliv pohled vlastně na jednotlivé situace, no tak samozřejmě, že on. Jo. Hmm. Byť můžeme třeba na nějaké věci mít rozdílný pohled, ale to si myslím, že o tom to je. Tom I to je. proto třeba z části se to trochu dělalo, tak tak rozhodně ty zkušenosti, ze kterých můžeš čerpat, jsou k nezaplacení, nebo respektive vždycky se ti hodí. Mně hmm. se líbilo, jak jste vyhráli, jak už jsi byl mezi s týmem na hřišti, Já jsem platánky, musel. Já, tohle, jsem musel. Já, toho, jsem, já jsem původně neměl vůbec plánu, vidět. jako tam tam hmm. vůbec, ale já měl v tu chvíli po té Bohemce takovou radost. Tak, hmm. takovou radost jsem měl. To, to, vlastně těžko se to popisuje. Já jsem to pak vysvětloval i trenérům, klukům. Já jsem, mě vůbec nešlo o mě, vůbec mě nejde o mě, jako v žádném případě. Ale já měl takovou radost za ty kluky. Já jsem fakt je chtěl jako obejmout. Já jsem se hmm. si s nimi prostě chtěl plácnout, že to zvládli, že to dali. My jsme třeba týden před tím zápasem, nebo v týdnu před tím zápasem, řešili, výměnu základní sestavy na pozici stopera, to asi je každému jasné. Vlastně tehdy opouštěl svoji pozici Martin Králik, zkušený hráč, hmm. který mu se ale do té doby příliš nedařilo. A my jsme řešili, že místo něj dáme Ondru Čoutka, 18-19 letýho kluka, hmm. který vlastně se více rozehrával na jaře a do téhle sezóny nenaskočil jako hráč základní sestavy a pořád ještě mladý, pořád ještě na začátku své kariéry. Stopera, že? Jasně. A my jsme do té doby inkasovali obrovské množství branek. A teď najednou do zápasů. před kterým jsme ještě pořád měli nula bodů, uh, uděláte takovouhle změnu. A jsem třeba jako uh, se poklonil de facto, nebo jako klubou dolů před trenérama, že si znovu udělat takovouhle výměnu uh, před zápasem, který, já to moc nemám rád, ale řeknu to takhle, který prostě musíte zvládnout. Hmm. Víte, že už to musíte zvládnout. To už se vyhlašovalo v tom, musíme prostě Bohemku musíme je porazit. Víš, co protože ty to nemůžeš úplně pro, prodlužovat, hmm. ty je to čekání na ty body. Protože my samozřejmě, já jsem to v jednom rozhovoru taky říkal, my jsme neměli paniku v kabině nebo paniku v klubu, to takhle bych jako vůbec nenazval. Jo? My jsme chtěli prostě pokračovat v té práci dál, ale ty nemůžeš prohlubovat tu výsledkovou mizerii, protože stejně, dřív nebo později, bez těch bodů to nejde. Jo. Pochopitelně, jo. Takže někde je začít sbírat musíš. A, a samozřejmě pak se snažíš dělat to nejlepší pro to. A navzdory tomu, nebo on to nemusím říkat navzdory tomu, ale prostě zkrátka i přesto, že je to opravdu jako důležitý zápas, tak se nebojíš sáhnout potom hmm. úplně mladým klukovi, bohužel teda dopadlo to nešťastně, respektive mě to nesmírně mrzelo, třeba mě, mě osobně jako nesmírně, že, že ten kluk musel ve 20. minutě ze hřiště kvůli zlomení vnitřního kotníku. To je, hmm. to je bohužel. Víme, no, Nicméně mě se líbilo i před tady, tím zápasem, přesně jak si se k tomu vyjadřoval, jak se tě ptali, čekali jste takový umístění, jak jste to možná trošku vědomě hodil jako na svoji osobu, mm -hmm že si řekl, no já jsem trošku s tím scénářem taky počítal, ale, ale já to myslím fakt vážně. Jako, jo. Víš, protože to, když se podíváš na to rozlosování, tak přece, přece nejseš blázen. A, no a neřekneš, jako chceme 10 bodů, nebo 8. Jako, jako, tak je potřeba, a zase všem to říkám, i v tom klubu se o tom bavíme, je potřeba si taky připustit, že kromě toho, že jsme měli těžké vylosování, tak my jsme taky vyvětrali půlku kabiny v létě. Našlo 11 hráčů pryč a 9 dovnitř. To je prostě půlka kádru. Jo, Plus jo minus. souhlasím. souhlasím. A samozřejmě taková věc jako vyžaduje naprosto nezbytně nějaký proces, nějakou trpělivost, nějaký čas. Jo? Pokud tohle to uděláš. A my jsme vlastně všechno tohle to dělali i přesto, že v budějcích nevezmeme prostě 40 milionů do batůžku a nejdeme si vybrat hráče pic, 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 pic. Takhle to jenom se sbíráš, za den si to poskládáš, všechno to poplatíš a nazdar. Ne, my jsme věděli, že že odchází takový množství hráčů. My jsme věděli, proč odcházejí, to bylo všechno vykomunikované. A i přesto, že jsme zároveň, nám bylo všem jasno, že, že bude složitý to nahradit v tom počtu a v nějaký požadované kvalitě, a samozřejmě tu kvalitu chci ještě posunout, tak, že se člověku potí trochu. Že to no. není prostě žádná legrace. Mm -hmm, v těch rálích rá, toho no, klubu. Jako. Jo, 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 že to není úplně jednoduché. No. A tvoje pozice je teda sportovní ředitel? Manažer. Sportovní, manažer. Sport, sportovní vlastně, manažer. Vlastně sportovním ředitelem ustaveným zůstává Milan Čadek. Ano, a já, sportovní manažer. No tak, a tak, my jsme tam vlastně jako... Kruce sobě. Jo. To, a ty věci jako řešíme spolu s trenérem a s majitelem. – hm? A tebe nahradil ve sportu kdo? Na tu tvoji pozici? Protože my jsme to blbě <laughs> uváděli... Co? Jako takhle? Na, na můj pozici? No vlastně, vlastně můj někdejší zástupce Radek Špiněr jo. Šel, šel na pozici jo, vedoucí. Protože my jsme tě uvedli minule jako uh, šéf redaktora denníku sport. co jsi říkal, že to bývá obvyklý a ty jsi byl té fotbalové sekce. To je vedoucí fotbalové sekce. Ano. A to bylo, a, a, ano, někdy se v tom chybuje. Někdy se to... Šéf redaktor je ta úplná hlavní redakce. Co... Jsi názvěd <laughs> opravoval. Uh, hmm, takže sportovní manaže. Mm -hmm. hmm. Co všechno máš na starosti? Tak ta, ta úplně základní prvotní věc je samozřejmě nějaká skladba mužstva a diskuze na toto téma. To znamená nejčastěji tudíž s trenérama, mm. jaký typy hráčů, jaký konkrétně hráče, jakým způsobem přivést, jaký hráče třeba pustit. Samozřejmě to probíhá na více úrovní. to znamená nejen s trenérama, ale, ale i směrem nahoru, to znamená k majiteli. Hmm. Protože to je vlastně statutár toho klubu, jako jediný statutár toho klubu, čili na všechny kroky spojený. Třeba i s financema musí dát svůj palec, respektive podpis. Takže bez toho to vůbec nejde. A myslím si, že je to tak i jako správně. Hmm. A dál i nějaký strategický diskuze uvnitř klubu, co, jak nazvu to takhle obecně, ale my samozřejmě zdaleka neřešíme jenom Ačko, ale jako zdaleka ne. Dokonce já mnohem víc procent dávám právě té akademii, my tomu v klubu říkáme, že je to náš poklad. A je to pravda. Je to pravda. To, co vlastně um, může z té akademie uh, vylízat postupem času a to, jak už se vlastně akademie ustálela teď, uh, může skutečně jako do budoucna být pro klub z ekonomického hlediska, ale i ze sportovního uh, obrovská výhoda. A upřímně řečeno vlastně v prostředí, v jakém se ty kluci um, jako vyvíjejí, <coughs> v jakém probíhá ten jejich, ten jejich, vývoj, tak je jedno z nejlepších v České republice. Musím potvrdit, se proslýchá, že to zázemí je, Takhle, nejlepší suverénně je samozřejmě Spartianský Strahov. To jako je Úplně jasná, jasná jednička tady v Česku. Velký progres udělal i Baník, vlastně tím, že vybudoval Bazaly. Hmm. Jo, to, to je Vy taky tam. Ano, to je hmm. taky teďka uh, jedno z nejlepších zázemí mládežnických uh, v republice. A našli by se ještě další kluby. Samozřejmě dlouhodobě víme, uh, jak dobře pracuje s mládeží Sigma Lomouc. Já myslím si, že potenciál v Dynamu, teďka v českých Budějovicích uh, ohledně i toho zázemí, ale i třeba i díky personálu, díky. Hmm. díky trenérům, kteří tam jsou, tak je velikánský a myslím si, že ten současný stav je jako začátek jenom. A pokud eh, dají okolnosti, tak si myslím, že to zázemí na Dynamu se bude ještě vylepšovat a rozšiřovat. Tak předpokládám, že asi celý ten jich byste měli být takovej ten styčný klub. Tak my jsme, my jsme. Ale je otázka, jakým způsobem potom s tím nakládáš a jak... Eh, jak to využíváš? Mm. Jaký je ten efekt? Jo? A to bychom chtěli, aby bylo ještě lepší. V Tam svetě... ligový klub hmm. vlastně není v okolí? Tak vlastně my tohle samozřejmě máme zmapovaný dobře, mm. je to pro nás důležité, tohle to vědět. To znamená, jediný prvoligový klub na jihu jsme my, jediný druholigový klub na Jučech je Táborsko, pak máme třetí ligový klub Písek, mm. ještě taky Táborsko Akademie, to znamená Bejvalý Lom, který teďka postupoval z divize, mm. který je teďka připojený vlastně k Táborsku. A pak už jsou to kluby na úrovni divize a krajského přeboru. A to už je trochu problém, protože s těma už se samozřejmě směrem jakoby k první lize navazuje nějaká užší spolupráce těžko, protože už třeba pro ty hráče je to poměrně daleký to skok, skok dlouhý. Takže uh, třeba s Pískem tu spolupráci máme, mm. uh, s Táborskem si myslím, že bychom ji mohli mít uh, taky, nějakou mm. dobrou, efektivní třeba. A to je pro nás klíčový, protože potom, když si rozparcelujete vlastně Jižní Čechy na ty okresy, tak jak jsou, tak samozřejmě nás může velmi mrzet to, kam se propad prachatický fotbal, který kdysi byl na výborné úrovni, dneska de facto, nechci říct, že neexistuje, ale je prostě pro nás bohužel strašně daleko vzdálený. Jo, dneska, dneska se muži prachatit z na, pr na úrovni první a třídy, což je, což je prostě daleko. V, v Hradec je uh, divize, se pletu, jo, Český Krumlov taky. Takže to je prostě, to je prostě jako skok. No. Ale, ale, obecně potenciál jižních Čech, toho jeho českého regionu, fotbalově je veliký a pro nás to naše postavení je jako výhodný velmi. Mm -hmm. Respektive mělo by být. A ještě pak tady druhá věc, kterou klidně řeknu. Samozřejmě naší, a teď jsme to i zkusili implementovat do toho mužstva přestupem Vincenta Trumera, eh, Rakušáka z Hmm. který se nám zatím moc líbí, jak se rychle etabloval u nás. A, a tam bychom jaké chtěli mířit, protože vlastně ta blízkost k rakouským hranicím je pro nás taky jedním z těch směrů. Musím potvrdit, vypadá dobře. Vypadá dobře. Vypadá dobře, no. No. Je na tom Slovácku, jak naskočil, tak to bylo dobrý. Je, no. Má dobrý takový, mm. řekněme, jaký přírodní fotbalový vlastnosti, který je schopný prodat v každém zápase, jo, jo. nehledě na, na formu, řekněme. Jo, to samý mladý Hora. To jí... Vojta Hora je dobrý fotbalista. Já, já to jsem měl který se bohužel zranil, ale celkově v té akademii mládežníci často v reprezentacích. No, musím i říct, že bych si představoval třeba do budoucna větší počet mládežnických reprezentantů. Věřím tomu, že si na tom bude. Protože, protože... momentálně pro tuhle tu by to bude vysílaný, ale. Teď vlastně, když se bavíme, tak nám začíná reprezentační sraz, že? Ano, mm -hmm. reprezentační okno. Ano. A aktuálně i ze šestnáctkou máme povolaný dva hráče. A my mám, říká? Ne? Petr Zíka hmm. a do šestnáctky jednoho kluka, který mají kemp jako herní v Písku. Uh, a uh, máme dalších sedmi, se nepletu, náhradníků na, na tom waiting uh. listu. A když si vezmeš to porovnání, jak ty <coughs> nominace... <coughs> Většinou jsou rozdílení v Sparta Slávě? Takhle. Jo, jasně. Hrají mm. tam samozřejmě velkou roli tyhle ty dva kluby, ale třeba velký počet mládežnických reprezentantů má Sigma Olomouc. Olomouc velký počet má i třeba Hradec Králové, mimochodem. A, jo, jo. I baník se tam často. I zbrojovka objevuje. mi vyskakovala zbrojovka teď, že, taky. Tam, že tam jo. jsou kluci. Nějaký. A to jsou třeba kluby, určitě Hradec Králové, mm. ale, ale i bych řekl tu Sigmu, ačkoliv tam je ta práce s tou mládeží opravdu jako na dekády a dlouhodobá. Tak jsou kluby, které by podle mého názoru měly být zadískat třeba počtu maržinských reprezentantů s náma srovnatelné. Mm -hmm. Že bychom tam měli prostě mířit minimálně. Mm -hmm. jo, jo, jo. Jo. A když jsi se bavil o tom Trumérovi, mm -hmm. tak kdo měl na starosti, kdo skautuje třeba to Rakousko? My máme starosti. jedno externího kolegu, yeah. který nám pomáhá vlastně s posuzováním hráčů, mm -hmm. i třeba s nějakým výjezdem vlastně na ty zápasy konkrétní. A pak je v tom hodně angažovaný Jirkaler, vlastně asistent trenérů. Mm -hmm sami trenéři se tam angažují, no ten náš tým jak vlastně není až za tak početný. Nemáme vlastně ještě do uh, doteďka, a pracujeme na tom, nebo minimálně máme, máme, tu ambici, nemáme ještě doteďka zbudovaný klasický scoutingový oddělení, nebo skautský oddělení. Nemáme jako data oddělení, takže ty věci si děláme sami. Mm. Uh, tak uh, pochopitelně se vlastně na tom plus minus všichni podívíme. Na že těch píšete věcí. na tabuli jako slávě, vytipovaný? E, taky máme svoji tabuly, respektive dvě tabule, kam se jo? píšou nějaký jména jo, jo. a tak. No. Hmm. Jako ono, je běžný proces, to si no, myslím, ještě. že je takhle všude. Asi. Jo, jo, jo. Co když teď řeknu brněnský uh, Ali, perfektní posila. No mám z něj obrovskou radost a to ještě on má povahu, <coughs> on se On se vidí ještě, když jako řeknu, jak on se vidí, ještě vlastně vejš fotbalovi. Vím, vím. Což je ale dobře. To je dobře, samozřejmě. On, tak... prostě, on prostě řekne na rovinu. Já nechci za rok hrát za Budějovice. Což je ale správně. No to je správně. Ale ten rok vám pomůže no, s takovým nastavením. Tak i... Proto, i. Všechno, co my vlastně chceme dělat, to dává logiku. Já myslím, že takhle to snad jako cítí každý, je jenom potřeba proto mít tu správnou odvahu a ty správné mm. rozhodnutí. Každý vlastně chce dělat ten fotbal proto, aby mu to ekonomicky vycházelo a samozřejmě sportovně. Tak. Tohle to tohleto, s tím jako úzce souvisí. Třeba tenhle, ten příchod uh, musí Al jeho. No prostě souhlas. To bylo překvápko trošku. No, dělalo se tak to. Tak on v Brně nechtěl být, podle to mě. To nechtěl, ale myslel jsem, že může jít. Já řešil jsem Rakousko, tu Belgii, že mu tam řešil Belgii. manažer. Co se měl informace, jak měl nabídku hmm. z Belgii a měl nabídku z Polska. Takže hmm. to je jako dolů. Já vím, že kluci akorát v Brně, myslím, říkali, že zakončení, ale asi se zlepší. No jasně, ale... Tohleto jsme řešili my taky, on vlastně uh, není... Že ty čísla úplně no, tam nejsou. On no. třeba, on třeba měl velký uh, potenciál v asistencích, v golových přihrávkách nebo v klíčových přihrávkách, hmm. tak uh, vlastně v těch, těch, datových ukazatelích byl v minulý sezóně v první lize v Brně jeden z nejlepších hráčů v lize vůbec. tahle ta složka hry je jako jedna z jeho nejlepších, no, vůbec nejlepší. Ale to zakončení jako takový až no teď to až tam taky ne. trošku plivl na tu bránu, to tam sotva doletělo a Jsem si téměř jistý, že kdyby se takováhle situace opakovala devětkrát, tak to devětkrát hnůž chytne. No, <laughs> no, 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 to si ne, řek, ne, to, tak, takový plivaneček tam ne, šel. To má, je, ale ještě... Ale skvělá akce, takhle to má být. A pochvál bych za ní hrozně Patrika Helebranda, protože to je třeba pro nás hráč taky s nějakým prodejným potenciálem a skvělý kluk, skvělý fotbalista, který ten fotbal neskutečně miluje. A to, co třeba v poslední době mu trenéři vytýkali, o čem se tak všichni nějak zbavíme, protože to vidíme, je vlastně ta jeho <kým> účelnost té hry. A ta nebyla příliš vysoká, proto i třeba z toho základu ustoupil. A teď proti tomu Jablonci udělal přesně to, co si od něj každý z nás vlastně představuje. Že tuhle tu akci uděláte před tím vápnem soupeřem. Prostě to, to je potřeba, to je potřeba, aby se dostával do těchto prostorů, protože on je tam nejnebezpečnější. On, mm -hmm. To jeho vedení míče, ten dribbling, je tak vynikající, že pokud to bude dělat v těchto prostorech, Vždycky, tak ty jo. soupeře to může nejvíc uh, jako bolet. Ne ranit. Nejvíc hm. je to může ranit, přesně tak. Tohle to, když jsem mu povedl, já jsem měl obrovskou radost. A ještě ten Andričce, když to zakončí, a potom je to ten efekt. Jako e to, <těk> co máte za zálohu. Nebo to střední pole, mm -hmm. když to řeknu. Je to dobrý, no. je, to dobrý, to je potřeba by to bylo vidět. víc než dobrý, jo, fakt jo, jo, to máte jo, jo. jako wow, jo. Teď, je, teď je to potom, aby to no, jasně, fungovalo jasně. jako celé. A to je právě i o tom čase, mm. víš? No samozřejmě. Protože si prostě myslím, že, že my třeba po repre pauze můžeme padat líp, jo? postupem Koufak času. pak máte tak po repre? Jdem do lomouce. Do lomouce. No. Neb nebrzdí to, ta liga nebrzdí. Hmm. nebrzdí. Nebrzdí. Je to furt těžký. Tak, tak ono, když dojedeš kamkoliv. No jasně, není lehký zápas jako teď jo, no, teď to vypadá zajímavě, ta liga i vítězství v minulém z Lína a další týmu hmm. je to Pardubice včera v Teplicích ano, ano. nepříjemně hmm. nečekal jsem to, hmm. ale zvládli to dobře a co byla pravda Adediran do Slávě? Jo, musím potvrdit, jo? že Slávě se o Kadriho zajímala. Měli jsme jednání v den Uh, jejich zápasu s uh, domácím zápasem. tak to je kolik měsíc zpátky, třeba oni hrají dvou kolo, no, no, jasně. <těk> <těk> a odpoledne jsme měli vlastně schůzku na slávě ohledně toho. Ale bylo to, řekněme, byla to diskuze o tom. Mm. Jo? Zatím jako nedošlo k nějaký oficiální nabídce. My si dojde, nevíme. A ty osobně v něm vidíš potenciál, že to je do top trojky případně ven a hráč? No já, já si myslím, že jo. Ale musí se na tom pořád pracovat. Takový ten nevybroušený mm. diamant. nevybroušený Musí to si to teda... uvědomovat i ten hráč sám, mm. protože třeba jeho výkonnost v poslední době šla uh, poměrně dolů. Všimli mm, si to souvislí. samozřejmě i trenéři. Jo, možná i to u není to. Můj vnitřní pocit nebo vnitřní takový názor je, že to s tím může úzce souviset. Jo, jo. Já si pamatuju, ještě řeknu, pak přejdeme mm. dále dva roky zpátky, druhá liga v Lašim, teda táborsko Tyžany, když ještě tam hrál. Mm a kvadry na Dukle, ano. Kdy byl chvíli, tak jsem říkal, tady ty útočníci musí být v lize. Hmm. Hmm. A jsem velmi rád, jo. že, že to dokázali, protože v té druhé lize byli neskutečně výrazní. Je to tak. No. Je to neskutečně. Tak. No oni, oni, ten, oni ten projev fotbalový nebo herní výraz nejskutečně mají. Jo? On jenom o to, aby vlastně hmm. uznal ten dotyčný zájemce, že se jim to opravdu hodí a že, a že ta práce, kterou jim ten hráč vzdá, je ta, jakou si oni představují. Hmm. Myslím si, že to je celá tahle ta diskuze o kadrim. jako. Jo, jo. Když to jo. hodně jako s obecníma, s nebo s Co samozřejmě víme, že Slávě má těch útočníků no, typologicky vyšších, vytipovaných, zahraničních hodně. Mm -hmm. Nemusím chodit daleko teplice. to mm -hmm. jsem jim Egypt. Mm -hmm. Ale já třeba jsem... já se jim teďka velice pomáhá. Jo, 100%. Teďka 100%. Ne, je pro ně, bych řekl, jako jeden z těch důležitých hráčů nebo Kouich... Taky takticky potřebuje zapracovat, Užitek. protože neplní frtělkovo, frtělkovo pokyny, ne, ale jo. to se zlepší. Jo. Tak pojedeme dále, jo. já na to moc nevidím. Ty jsi tady to jméno mi napsal. Jo, Dario Srna. Samozřejmě jsem zaznamenal nějakou komunikaci. No, tak musíte řešit ty věci. My jsme chtěli Bogdana Vyunika. útočníka Tak útoční to už jméno, jakoby s ním jednat. Jo, ale to si nevšimnete. Ne, <laughs> ne to fakt jako vtuky, hmm. to jako neřešíte. Nebo... A byl toho, že už jste se znali historicky? Ne. Nebo... Jo? ne. Okay. To tady tady ten kontakt jsem jako získal přes jednoho manažera, vlastně od přímo od hráče. A jako ta diskuze nejdřív byla poměrně nadějná. Když bych o tom měl mluvit, myslím si, že teď už můžu, protože de facto můžu říct, že ta věc je uzavřená. Jo. Takže na začátku vypadalo, že Bogdana získat můžeme, hmm. že to vůbec není nedosažitelný. Hráč hmm. sám měl velký zájem k nám mít, a jak šel čas, hmm. tak se to komplikovalo. Komplikovalo se to trochu mimochodem i tím, že Ukrajina vlastně postupovala tou tím Eurem 21, kde Bogdan byl, vyhrál. Hmm. Uh, daleko do semifinále. Tím se vlastně i natahoval ten čas, hmm. kdy si hráč potom ještě vezme, dobere si nějakou dovolenou, následně se připojí k mužstvu. Taky vlastně Šachtiar v tu dobu měnil trenéra, a ten tenér samozřejmě chtěl všechny ty hráče vidět jo, a mít hmm. o nich dobrý obrázek, co nejlepší, hmm. aby mohl říct o každém, jestli ho tam chce mít nebo nechce. A to samozřejmě se týkalo i Bogdana, u kterého se teda tudíž ten čas natahoval, natahoval. Už nám to začalo být dost nepříjemný. z hlediska toho, jak nám začínala sezona, že ukončila příprava. Pak jsme se s tím museli do nějaké míry smířit, že jsme si řekli OK, tak prostě budeme muset, budeme muset být trpěliví, ale. Ta situace se vlastně zhoršovala, protože se ukazovalo i třeba z těch diskuzí, s, jednak s Dáriem Srnou, ale vlastně i to, co šlo od hráče, už já jsem komunikoval i s hráčem přímo, tak, že víc a víc ho jako bych chtějí, mm. že ho prostě nebudou pouštět. Mm. No. Až tam až, tu pozici. A tam by polu. se jednalo o přestup no. nebo o hostování? No, pochopitelně pro nás by bylo asi výhodnější hostování s obcí, mm. ta obce by byla tam řešitelná. Ale i by jsme za určitých okolností, kdyby to nešlo jinak, tak jsme ho tak chtěli, že by možná byli schopni to transferovat. No. Ale... A to byl třeba zrovna hráč, který vzešel z těch dat, co jo. používáte? Dostáváme taky typy nějak jo. a tak dál ale fakt to podrobujeme. Pak vlastně pomáháme si tou platformou Wisecout. Hmm. A co je teďka pro nás klíčový, a to, opravdu... To bylo třeba jedna z věcí, která, na kterou já jsem si musel v té svojí roli hodně zvykat, nebo i v komunikaci s trenérama kdy my jsme si pak řekli v určitý fázi jako tý, toho přestupního termínu, že hele, když ty hráče nebudeme mít nakoukaný napřímo, tak uh, bude těžký nad nimi udělat jako rozhodnutí, že je vezmeme do týmu. U hmm. některých jsme to udělali, ale z většiny, a myslím si teď do budoucna ze 100%, budeme chtít ty hráče prostě vidět napřímo, vidět je třeba víckrát, mluvit s nima, až potom dělat vlastně ty. Teďka jsme se museli občas zachovat i proto, jak ten, uh, Termín k nám byl jako nemilosrdný a jak jsme se bavili i na začátku, jakým způsobem jsme větrali vlastně tu kabinu mm -hmm. personálně, tak něco opravdu, nechci říct, že uděláš na riziko, ale, ale do nějaké míry ano. Jo? Ale my se budeme v budoucnu jednoznačně chovat tak, a vlastně už to teďka taky děláme, že opravdu výjíždíme k těm zápasům, sledujeme ty hráče přímo a jako mluvíme s nimi, že bychom pak ten obrázek měli mít úplně kompletní celistvé a to rozhodnutí budeš dělat s největší odpovědností. To mě teď trošku možná zarazilo. Chceš mi říct, že posily v Česku, v jiných týmech? To nevím, to, to nejsou takhle jsem to nemyslel. Ale... Myslím, víš, že třeba ještě z předchozí práce, že se posiluje na základě toho, že se ten hráč nevidí? No, ale někdy to, někdy, někdy to tak na může být. Českým... Někdy je velice složitý, když třeba dostanete typ na hráče, a zase budu mluvit o vlastní zkušenosti, někdy je velice složitý, když dostanete typ na hráče, který se jeví opravdu velmi dobře, hmm. ale vy současně vlastně nedosáhnete na to, abyste přímo tam vyjeli, nebo se momentálně nehrajou třeba zápasy, jo? jako uspanej ten program, tak pak je samozřejmě, když to chcete udělat v nějakým termínu, tak je velmi složitý vlastně to mít nasledovaný a udělat to rozhodnutí i s těmahle zkušenostma, s těmahle vědomostma. Tak ho občas třeba uděláte hmm. i bez, bez tohohle. Jo. jo. To, že podíváš na data, na nějaký video, zápas. Jo, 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 Takhle ten Vice ten vám samozřejmě nabízí hmm. jako i celý zápasy sledovat. Takže to vidíte vidíš minimálně. Jo, Tohle jo, jako jo, jo. To, to, mě... to zase vždycky máš. Jo, jo, jo. jo, jo. Tak s tam pracujeme i s klukama, mm. takže tam jsou ty informace. Jo, jasně. Mm. No, takže dáry Srna. A když jste zavolali český jehovice, tak věděli, nebo... Jo, je, jo. jako zase... Že by se člověk setkával s nějakým respektem nebo vůbec ne. Hmm. Jak jsem v komunikaci, jako právě s rakouskými klubama nebo s některými manažerama, Super. který jako u nás povědomí mají. A Snažíme se nějakou strategickou spolupráci třeba navázat, hmm. právě tak, jak jsme se o tom bavili před pár minutami, hmm. která by mohla mít třeba pro nás nějaký efekt v budoucnu. Perfekt, držíme palce. Díky. Díky. <laughs> <laughs> Takže ideální vize je, abyste za pár let byli v pohárech. – Je to tak? To, je to... To, to správně? – Nevím, kde jsem v tobě vzbudil takový <laughs> dojem. <laughs> – Tak asi jako... Bylo to... by špatně tak. přemýšlet jenom o stupu. i když ne. v Budějovicích by to tak být nemělo. A... – Hele, je to jednoduchý. Děláš to kvůli něčemu. Tak. A tak. jako... Prostě samozřejmě, že chceš růst. Chceš růst. Tak. A já věřím tomu, že ten klub má ten potenciál růstový. Tak. Jo. Krásná otázka na tělo. Ale a co tvoje pokračování v podcastech? Řešíš to nějak, neřešíš, bude, nebude? Nemám zájem. Nemáš zájem. No tak, ono se to nedá s tím kloubit. Mm. Já takhle někam jako rád přijdu, že budu někam pozvaný na nějaké povídání o fotbale, mm. tak nemám jediný problém, jo. Ale, ale že bych někde vystupoval pravidelně a vlastně nějakým způsobem no nasi... hodnotil fotbal, nebo to, mm. to se nedá kloubit, to vůbec. Mm. To bys byl, asi doma už nebyl vůbec, nebo jsi to byste no, vlastně dělali na dálku, takže… – to by ani nešlo, Myslím ale... si vztahově jo. versus… A on už se na to dneska člověk taky třeba dívá jinak. Já, když jsem samozřejmě byl novinář, tak se na to musíte dívat kritickým okem, kritickým no, jestli... pohledem, logiky hmm. věci. Dneska už se přistíhávám, že jsem jako, skoro až řeknu, kromě toho, že jsem jako funkcionář nebo člen nějakého klubu, tak jsem vlastně i do velké míry jako fanoušek českého hmm. jo. Hraje Sparta a já mám radost z toho, jak ona hraje proti Dynamo Záhře. Jo. Hroznou jsem radost jsem měl. Hroznou před jsem jak To, <laughs> to byl fantastický výkon, že takového soupeře nějak v vrátíme do Hlavně to jsme i řešili s Berným, že se ten Dynamo Záhře prezentoval soupeř médiem a jakoby je Sparta měla přejet a pokud je nepřejede, tak je to ostudá. No, tam je a my jsme třeba. se právě bavili. Že když člověk by si tam zajel, viděl tu mm -hmm. mládež, viděl mm -hmm. to Ačko, mm -hmm. rozpočet, no, tak to bys vůbec netvrdil, že to vlastně je to, Ani nevím, odkud to jako vycházelo. Upřímně mm. řečeno, podívejme se na to první utkání v Zářebu, a tam to vypadalo trochu opačně. Že? No, jasně. No. To ne, nemusí jako daleko, mm. odkud to vycházelo, mm. ale vycházelo to přesně, skončil trenér, odešel mm. obránce, sto, uh, brankář, to se přejede. A říkám s Kubou, říkám, no, to mm. úplně jako nevím. Nebude to je, úplně jenom tak. Jestli se to přejere. Tak oni a... taky umějí udělat hráče za 6 milionů eur. No. Kdo u nás v Česku udělá hráče za 6 milionů eur. Tak tak. Mm. A, neříkám, a pro, aby a prodávají to... Se... ven za 25 nebo 30 Do top ne? klubů že jo, hlavně. Mm. Mm. Takže je to úspěch, je to úspěch. Všechny ty týmy tam potřebujeme dostat mm. do těch, do těch pohárů. Ja, tý... je to dobře. mně mě jako velkou... Bylo mi líto teda, to musím říct, bylo mi líto, že vypadli Spartěni s tou Kodaň, protože tam jsem cítil, že na to mají. Že, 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 to, jako bylo, to, opravdu jsem jako to vnímal jako obrovskou škodu, hmm. že si tohle to nechali utíct, protože jako ten, ten, můj pocit byl, že, že to můžou zvládnout, že ta kodaň v tu chvíli jako nalomená je jednoznačně a, a i ten rakov by uměli svalit. No Jako, no, co si budem, když vedeš dvakrát prodloužení, tak prostě, přistě, no, tam přistě. si kousek a... Pak Rakov, hmm. si myslím, že je hratelný soupeř. Jo. I když víme, minulé Rokslavě no. taky to měla těžký, ale jo, jo, jo. myslím si, že Kodaň versus Rakov, že radši bychom si vybrali Rakov prvotně. Jo. Ten Rakov je hratelnější. Jo. Možná. Možná. Těžko se to posuzuje. Teď nevím, jestli furt tam je ten Španěl, co byl rozdílový. Je. Je, je, je tam, že? Jo, jo, jo. To je hráč. To je hráč. Uh, my jsme ještě před natáčením načnuli téma zářezu, který hmm. proběhl na vaše Bčko, hmm. tak jaký stanovisko vůbec má klub, nebo jak jste to interně řešili? No. <laughs> Bavíme se o zápase Admira Budějovice B. Interně, jak jsme to řešili interně? Interně uh, tam asi hodně lidí mělo velice blízko k tomu, aby jako... Řekni to, <laughs> Ne. tak ne, ne. jak to cítíš. Jako podívejte, když Uh, se to stane vašemu B, kde hrajou skrze mladí kluci, hmm. a vy pak vidíte ten záznam to utkání a řeknete si, že vlastně veškerá vaše práce, kterou ty kluci na té akademii dělají, a kam ty kluky se snaží posouvat a vychovávat, a oni pak musí čelit tomuhle svinstvu, doslova, prostýmu vávnému svinstvu, tak uh, to je bezmoce, to je neuvěřitelná bezmoc. Hmm. Vůbec si nedovedu představit, co musí ten člověk mít v hlavě, který to pískne, když, když tohle to udělá. Jako to, tam ta morálka nemůže být prostě ani z jednoho procenta. Že to udělá těm klukům, že, že tyhle ty věci on vlastně nedomyslí, že nedomyslí nějaký důsledky a následky, který zaplať pán Bůh prožívá, to říkám zcela otevřeně. Si myslím si, že mu to v, prv, v plný, v plný parádě patří, a snad to bude působit i jako nějaký odstrašující příklad, i když jsem vůči tomu trochu skeptický, se přiznám, ale bylo by fajn, kdyby to tak bylo. Přesně tak. No, takže to je nějaký stanovisko za nás asi mm. takhle. Uh, jiná věc je, že samozřejmě ty záběry z toho zápasu se šířily v podstatě sami virálně po internetu, takže byly potom mediálně probíraný. Nemělo pak cenu už nějak vylejzat a ještě to nějakým způsobem jako komentovat. na mm. Nás. Nějaký vyjádření k tomu dal trenér Dušan Žmolík, Hmm. Třeba rezervy. Nevím, no, prostě hmm. Tak ty si říkal, že jsi bezmocný. byl rád, že hráči udrželi nervy, že tam nebyla červená, že prostě jste odešli ze styčenou hlavou. Za to bych je chtěl pochválit. Hmm. To je, je úžasné, že i trenéři vlastně k tomu takhle přistoupili, protože ty měli samozřejmě žílu. To je 100%, pochopit. no, to jako si neumím hmm. představit ani. Jo. No, tady to. Nejhorší je na tom všem, že vlastně pak člověk má třeba práci koučuje na slovensku a Slováci říkají, co to tam máte hmm. za rož, za rozhočí v česku. No, Takže to je právě má to, že ten ten přesah. Tak, ono to má ten, ten tenhle ten jeden z těch následků je, že hmm. zase vypadáš jako nějaký divoký západ, prostě kde se to jako takhle milí, jako to je strašný, no, prostě. Takže to ty tady lidi, to mělo mít, uh, ty, ty lidi nejhorší, důsledky, protože to nejde takhle. ty no je to, je ty lidi na který tohle to pískají, který tohle udělají, způsobí to, vůbec jako, jim to úplně jedno, oni to vůbec nedomýšlejí, to vůbec nechápu. Jako. Hmm. Jo, ne, to je potřeba, je potřeba fakt jako tvrst, hmm. uh, trestat tvrdě, vědomě, hmm. aby to všichni věděli, hmm. že to hmm. nastane, pro, protože je to průser. Je to tak ono průser. podle mě spousta věcí by se vyřešila tím, kdyby třeba um, řídící komise pro Čechy toho člověka vůbec nezapisovala na listinu, protože to asi, asi kdo no. ví, že, uh, jakou, jakou minulost Michal Paták měl a přesto vlastně dál řídí ty utkání hmm. a pak dojde hmm. k tomuhle. Já myslím, že, že si to o to říkalo. Tak. A tam i proběhlo v médiích, že by se zápas mohl opakovat, tak uh, bude znovu? Nebo to znovu? Záleží na fotbalové asociaci do nové hmm já jsem že si už je jako daný stanovisko že ten zápas <coughs> určitě bude to ne, proběhlo médium a tak jsem nevěděl jestli to už bude jako potvrzený ne, nebo ne. uvidíme no uvidíme. my počkáme, co vlastně řekne mm. bylo mm. asociace mm. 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 jo, co to půjdeme ještě krátkosti ke sportu můžem, určitě <coughs> no. konkrétně, co tam máme tak jestli co říkáš na to fungování teď od doby od tebe, jestli to sleduješ nesleduju, nesleduješ vůbec, Nesleduji. Nemyslím to nějak špatně, ale prostě nemám to nějak zapotřebí, nechybí mi to. Jo. Prostě mám jiné starosti, jinou práci mm, mm, i jiný myšlenky, a i jiné myšlenky a pak vlastně ten další čas, který třeba není pracovní, ale osobní, tak ho vyplňuju jinak a, a nějak ani, ani nemám jako vlastně touhu si, si ještě o tom fotbale jako číst. A kolegové s těma v kontaktu? Občas si napíšeme. Popichují ale... tě nebo popichovali ne, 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 tě. Teď ne. Před... ne? ne, ne, ne. Mm, jako občas, necháme tak něco, něco si jako vyměním, nějakou zprávu, jak jsme kamáli. kamarádi. ale, je to takový, že člověk, nechci, že se o to jako odstřih, ale mm. do velký míry, jo, že ten přeskok byl opravdu se vším všudy. Mm. Teď máš fokus na to, mm. aby budějky No jasně, jasně, úplně To mm. je, Nechci, že to, jako když musletně, to když to jediný, na čem mi záleží. Ale, ale kvůli tomu jsem do toho šel. Já mám se opravdu, na, no. No, já mám opravdu uh, tu, tu vizi a tu ambici uh, s, s něčím jako velkým pomoct. Jo, co si myslím, že v tom klubu je. Hrozně si to přeju. A samozřejmě to, co to obnáší, tak jsou někdy i dost nejednoduchý rozhodnutí nebo nelehké, které se třeba i docela složitě prosazují na úrovni toho managementu, klubového, ale. Já myslím, že je to právě o té odvaze, o tom hmm. občas udělat něco, co by se dřív v tom klubu určitě nestalo. Já třeba ten názor jakoby mám teďka, jo, teď mluvím jako trochu obecně, šířej, ale, ale snažím se tím vyjádřit vlastně to, proč jsem tam přicházel. Že občas nemusíme mít stejný názor v tom klubu, občas, jo, a to ta to je. Jasně, hmm. Hmm. Ale já prostě věřím tomu, že trochu té odvahy. Tě hmm. vlastně jako popostrčí z toho místa. Já nechci, aby jsme zůstávali prostě na fleku. To hmm. je musíme... teďka odpověď na tu tvou otázku. jestli no. chce. Měla by jich poháry. Nevím, je úplně odpověď, ale to posouvání by mělo hmm. jít směrem tam, kam. Já chci, já chci, aby jsme z toho měli ekonomický a sportovní profit. Hmm. To, je, to jsou dva základní pilíře, o kterými jde. Hmm. Jo? A který si myslím, že. Vím nebo tuším, jak jich dosáhnout a samozřejmě, aby to člověk nastartoval, tak tomu je zapotřebí opravdu jako odvaha a přebudovávání toho kádru, který je extrémně nelehký. Hmm. I pro trenéry je to pak složitý s tím vlastně předělaným kádrem pracovat. Už teď to máme, ale ono to bude vlastně pokračovat jo. a taky je potřeba si vlastně v tom momentu, kdy se takhle rozhodujeme a kdy to děláme, si za, zároveň uvědomovat ty reálie toho klubu. Z, znova říkám, no. to znamená, že my, my nepůjdeme, a nedáme za hráče půl milionu eur nebo 300 no. tisíc eur. No, Tako, není zase taková. Ne, jako tak samozřejmost. To víme, že v Česku vidíme ty přestupy, no. že nejsou. No. Jako to znamená, jako že hledáš a... hráče, o kterých uh, v konkrétní chvíli nemusíš být skálo pevně přesvědčený, že jsou třeba řekněme v požadované kvalitě. Hmm? Ale ty musíš už trochu koukat za roh, že v té kvalitě budou. Hmm. Že třeba práce hmm. realizačního týmu toho klubu jako takového je vlastně proto, jak dělaná, nebo na to nastavená a ty z toho budeš mít ten profit. To je třeba příchod Osmančíka. Ano. Vlastně on do toho patří, on do toho zapadá svým způsobem. Ale samozřejmě, Pavel potřebuje uh, si zvyknout. Jo? Zatím je Já třeba na něm patrný, že důkaný, jo, nejde. že trošku jako nervíky pracují, že, že, že to není takový ten typ toho sebejistého frajera, jo, jo. který jo, přijde a, a jde prostě nám to ukázat všem. Jo, On si potřebuje na tu úroveň zvyknout srovnat se s tím. Hmm. A pak má třeba ty předpoklady za mě takový tý, tý pracovitosti a tý té odpovědnosti určitému mužstvu, ale zároveň i rychlostní tak z něj samozřejmě něco může být. Ale, ale musí si projít takovým tím počátečním adaptačním, No jo. A tak hlavně pan Zápotočný měl. Jasně, znaj, měl ho, měl znaj, znaj, měl znaj, znaj, z nájho, z máru umí je pak následně použít a využít. No, jo, mm. jo. Ale ty si nakousl trošku téma Teď reprepauzy, takže ještě můžeme očekávat nějaké… Tak bavíme se o tom. Jo, jako je pravda, že bychom… Asi uvítali ještě nějaké doplnění toho kádru. Už ne velký, řeknu, hmm. ale, ale do počtu jednoho až dvou hráčů je možný se aktuálně bavit. Taky je totiž ale možný, že z toho kádru ještě do té doby i něco odejde. Je to možné. Hmm. Hmm. Tak Oni teďka ty škatulata se budou hmm. ještě. Ještě máme hejbat. do 8. září do pátku. No. A to se teda bavíme, že jsou hráči ideálně do základu. nebo? Z... No to je právě ono. To je právě ta většiná diskuze, kterou my jako vlastně na klubu vedeme. Jo? Jo. Já si dovedu představit i příchod hráče, který v konkrétní chvíli nemusí jednoznačně atakovat základní sestavu, ale který má všechny předpoklady pro to, aby v ní brzo byl, hmm. nebo v dohledný době. Jo. Samozřejmě trenéři by možná rádi někoho, Otobý. kdo by hmm. tam ihned koho chytí za flieger, jo, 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 jo. Tak to byl Pol. ten Alines, kterého vzali z Brna. De, – De facto jo. De facto jo. On, on už tím, že vlastně prodělal celou tu hmm, sezonu možná první lize bez Jasně, ale, ale on vlastně v tréninku co dobu hmm. byl, takže on byl jako úplně připraven, tam šlo jenom o tu adaptaci, to znamená hmm. nový spoluhráči, nový prostředí, nový klub. Hmm. To a... se mi asi skali a u, u skali ho třeba trochu už to dotrénování je potřeba u Michala hmm. Hubínka taky. Tam právě věříme v tu reprezentační pauzu, že to je ten dobrý dvou dvoutýdenní hmm. cyklus, hmm. který jim pomůže. Hmm. Hmm. Extrémně. Hmm. Třeba to se někdo taky vrátí po zranění, že jo? Tak tam se těšíme na posily. Ano. Ano. A pak tady máme ještě jednu věc. Jestli, ano. Jestli... Jako překvapivou. Která mě... Překvapivou, Je. že proč skončil Honza Vacek, jestli víš. A jestli protože jsme měli teď debatu protože Bernie říká, no já si myslím, jestli nepůjde taky někam do klubu, mm. jestli nepůjde třeba za podrým ne, ne. nebo někam, nebo do Zlína, když si, <laughs> Zná, si návěl, na, <laughs> půjde za Brbou do Zlína. Ano, ano, to by... je, <laughs> asi nezafungovalo. Nevím, jestli víš přesně ty důvody, ale... Já nevím, jestli o tom můžu mluvit, protože když tady jakoby Honza není, hmm. mluvit za něj... Takže já... si ho pozveme. No, třeba, zkuste mu Jo, Protože ne, to by asi bylo nefér, kdybych to říkal za něj. Jestli třeba i on chce, aby to jako... Jo, on se zatím jako Realizuje vlastně v těch projektech, který běželi už dřív, hmm. tak uh, možný, že vlastně bude v něčem takovým podobným se trvávat dál, že to bude třeba ještě rozšiřovat. Vždycky. Hmm. A do konkrétního klubu jako nemáš informace, že by třeba Ne, ne, hmm. ne. Tak budeme držet palce, ať <laughs> se dynamu daří, no. Díky. Díky. Tak Díky. Tak děkujem, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání. Tak to náročné programu. Včera ještě jablonec je a Zkouště, ano, tak dneska byla euforie. Kdyby prohráli, tak nám napíše omluvenku. Euforie, euforie, euforie yeah. Asi by to bylo trošku jinak, když byste prohráli. No, jasně. No. Ale no. by bych přišel stejně, akorát samozřejmě. By byla. Možná bychom tady na sebe trochu jinak čuměli. Prostě <laughs> <laughs> ten fotbal ovlivňuje uh, i osobní život. Prostě prohraješ, blbá nálada, tohle. No, je, je to tak. je to samozřejmě částečně pravda. Já jsem hmm. jako člověk, který to dokáže hodně vyfiltrovat. Hodně. Hmm. I během těch zápasů. Mám opravdu jako šťastnou povahu, že nebe nebejvám nervózní, nebejvám jako až tak silně emočně vtažený. To... Mám nějaký, řekněme, nárazník nebo nějaký nadhled, který Na jako mi pomáhá, to abych se tady. z toho nestvok. Ale jasně, že trochu to s toho vnitřně zalomcuje. Jasně, že když prohraješ čtyřikrát v řadě v prvních čtyřech kolech, tak, tak to cítíš. Jo? Po hradci jsem se třeba cítil vyloženě blbě. Druhý den fakt jsem byl jako úplně přejetej. Úplně. Pod té prohře vrací králové v tom třetím kole, to mě, to mě jako... Je zajímavý, že jo. my jsme tě plánovali na tato datum jo. a <laughs> já jsem Dobrý. Horvíňovi říkal, hele, musíme napsat až z vítězí. No, teď no, mu za no. nebudu, jako hele, podri, přijde, teďka tě chceme vyspovídat, když máš, takže jsem ti psal až po bohemce. Já bych, to, to se hodně, ale jako já zase na druhou stranu, asi, asi není potřeba být vůči mě až tak jako... Jo. A nechtěl jako jsem svojí. být takový ten, hele, pojď k nám, pod nám říct, jak... Ano. Ne, to já se jako s tím dokážu tak se vyrovnat. Tak jsem si, si počkal. Na ale, no, to jste tajný. hodný, ale to nemusíte to zase jako tak, mm, být takový opatrný, učím Ale, ale jako, když bych měl říct, do jaké míry to člověka ovlivně, nebo jak moc to s tím třeba v tom život, osobním životě, tak jako jo, někdy na mě žena pozná něco, ale, mm. ale neřekl bych, že... Já jsem takový stejně furt. Já jsem, mm. já jsem Ford vyplej. No, jsem... Jo, jo. Doma. Jsi tady to je nebo nejseš? No, co je to? pravý jsem... BK, přemýšlím na to <laughs> Přemýšlím, koho udělat. jako takhle. Se mnou to jako vody jak živa nebylo jednoduchý doma, takže na tom se vlastně nic moc zásadního nemění. Teďka. <laughs> je vlastně prostě stejný. Takže nejsi úplně ne. komunikativní typ doma, jo? Uh, jako, myslím si, že moje žena by řekla, že by to mohlo být vhodně lepší. Tak to, když <laughs> poslouchá ty podcasty, jak tady mluvíš a pak doma nic, tak... Uh... Málo, málo. <laughs> a tak zase, vlastně, jako co, chodím s dětma ven, už ním... si s nimi. Minulý si měl rozhovor v parku s dětma, jsme viděli. Ano, ale... ano, ano, ano. Tak jo. Dobrý, tak děkujeme, děkujeme. za náma na Pařížskou přijel. Díky, man. a to byl dnešní host Jan Podroužek. Díky.